Dobrý den, v dnešním video preview si ukážeme vlastnosti populárního editačního nástroje Photoshop ve verzi Express pro mobilní telefony iPhone a multimediální zařízení iPod Touch. Před vedení funkcí softwaru využijeme přehrávač iPod Touch 3. generace, který má momentálně k dispozici. V úvodní obrazovce Photoshopu samotného vidíme, co vše nám tento software nabízí. Samozřejmě se jedná o editační funkce, možnost sdílení s přáteli a možnost aplikovat různé efekty a jiné. Editační proces je velice jednoduchý. Stačí si vybrat fotografii z alba a již jsme v editoru samotném, kde máme k dispozici všechny základní funkce, jako je ořez, rotace obrázku, případně jeho převrácení. Ořez můžeme dokonce zamknout v určitém poměru, provést ořez. Rotaci můžeme provádět buď to v libovolném úhlu nebo po 90 stupních. A samozřejmě můžeme obrázek libovolně převracet. Z obrazových editačních funkcí máme k dispozici možnost upravení expozice. Zde máme možnost upravovat fotku v 64 stupních na obě strany, nejedná se tedy o možnost úpravy v EV stopách. Můžeme upravovat barevnost snímku, případně jej naladit do určité barvy. A samozřejmě můžeme editovat kontrast zvolené fotografie. Z efektových nástrojů můžeme použít funkci Sketch, což je jakási perokresba, případně velice populární Softfocus, který fotku rozostří a dosáhne efektu některých specializovaných objektivů. A samozřejmě můžeme fotografii také doostřit. Poslední efektová záložka nám umožňuje aplikování předvolených efektů. Jedná se víceméně již dle mého o velmi kýčovité efekty, ovšem proti gustu nelze nic namítat. Jako užitečnou funkci spatřuji možnost fotku orámovat z několika povedených předvolených rámečků. Takto hotovou fotografii, pokud máme všechny úpravy a fotografie se nám pozdává ve formě, v jaké je, můžeme ji buď to uložit a odejít z aplikace, uložit a nahrát někam, anebo přímo uložit a odeslat na svůj facebookový profil. V případě, že provedeme upload foto, aplikace sama nahraje fotografii na náš profil. A fotografie se nám objeví v profilu jakožto nahraná aplikaci Adobe Photoshop Express. Aplikace Adobe Photoshop Express je k dispozici na App Store zcela zdarma, je k dispozici pro mobilní telefony iPhone, multimediální přístroje iPod Touch i pro populární iPad. Aplikace je velice vyladěná, reaguje svižně,
Editační nástroje nejsou nijak pokročilé, ovšem pro základní editace fotografií pořízených například telefonem iPhone bohatě dostačuje a dovolil bych si aplikaci označit za ideální jako prostředníka mezi fotoaparátem iPhoneu a například sociální sítí Facebook.